No já jsem v Přelouči. My se těšíme na všechny zaměstnance firmy, kteří se dostaví. Hele, všechno jede úplně jako jak na drátkách. Catering, hajzlíky, zkrášlovací stan, Mary Kay. Je tady flaška, na který se bude jezdit, rodeo. Já myslím, že dneska bude i prdel. Takže určitě přijďte, počasí jak malovaný, usekaná louka. Dobrý den, ahoj kolegové, jsem moc ráda, že jste všichni dorazili, je vás tady úplně nejvíc. Není se čemu divit, je krásný počasí, je tady hodně moc piva a já mám teďka tu milou povinnost vám všem moc poděkovat za vaši práci. Moc si to vážíme, moc si vážíme, že jste v tom s náma. Takže děkuji, že jste tady, za celý management, za všechny, kteří tady nemůžou dneska být, tak z celého srdce děkuji i za vaši práci a doufám, že takhle se sejdeme určitě v brzké době znova. Dámy a pánové, podívejte se, takhle vypadal 7. ročník letošního Kýkrt Festu. Skvělý počasí, perfektní Zdeněk Izer, ale hlavně vynikající návštěvnost. Děkujeme všem, že se k nám dneska přidali. 1240 kolegů, to je absolutní rekord. Díky. Pokud se vám stane něco nepříjemného, já nevím, někdo vám zapálí chalupu, ukradne auto, nežehrejte na ten osud, neříkejte, proč zrovna já mám takovou smůlu. Ne, vždycky si řekněte, ale co, horší život než čulík nemám. A bude vám líp. Je po rehabilitacíčka! Start! A držíme. 3, 2, 1, start! Tady na konci už jde do toho. Vem si to. Jde, jo. 1, 2. Honzíkův tým. A byli to Shelby, Holky Čingis, tým Lavina. Už nám sice padá sluníčko, pomalinku zapadá, ale ani mráček a takhle to bylo celý den, takže počasí vyšlo. Lidi byli soutěživí, zase se osvědčilo to, že Češi jsou soutěživý národ a nejenom Češi, soutěžili tady holky Mongolky, Čingischánky. Jak vidíte, lidí pořád hodně, kapela hobluje. Já myslím, že akce, která se povedla tak, jak měla. Tak někdy příště třeba čau, mějte se parádně.